Open Air je pro mě speciální zahájení sezóny. Je to zápas, který se koná jednou v roce a věřím, že letos ho vyhrajeme. Open Air pro mě znamená první superligový zápas Black Angels pod širým nebem a přijď nás podpořit i ty. Open Air pro mě znamená příležitost zahrát si před skvělou diváckou kulisou a před celou Bohemkou. Zahajovací zápas letošní sezóny pro nás netradičně na centrálním kurtu Štvanice. Já věřím, že to bude zajímavý a že dorazíte.